zavolej o pomoc. Řekni mu, potřebuju pomoc, Ježíši. Jsi tam někde, Bože, nahoře. Jsi tam, je všecko tohleto pravda. Volám k tobě, pomoz mi. Nechci žít sám, nechci být sama. Vem mi tu bolest mého srdce. Volám k tobě, pomoz mi. Nebo nesvedu to bez tebe. Nesvládnu to bez tebe. A my ti nesvedu Boží pozornosti. Je to o Boží lásce. Je to o odpuštění. Je to o lásce, aby jsi nebyl odsouzen. To, co oko nevidělo, to, co ucho neslyšelo, co na lidskou mysl nepřišlo, to Bůh připravil těm, kteří ho milují. To je úžasná zpráva. Lidé totiž sní o nějakým nádherným životě. Víte, kolik my máme naše, nebo máme dcery dvě a naše dvě dcery měly takové sny, čím budou. Když byli malí, tak říkali, čím budou. A já myslím, že víte, o čem mluvíme, naše děti vždycky mají nějaké sny. Až vyrostou, budeme nějaké princezny, nebo nějaké ženy mají sny, že za nima přijede nějaký princ na bílém koni. Máme mnozí různé a různé sny. Chtěli bychom lepší život. Náš život se nám nelíbí. Něco někdy, když to řeknu česky, zbabráme. Někde selžeme. Někdy se nám něco nepovedlo. A my chceme a rádi bychom to změnili, ale ono už to nelze změnit. Ono nelze jít naspátek do nějaký situace a změnit tu okolnost, protože už jsme v budoucnosti. Jsme už v jiném čase. My nemůžeme změnit to, co se stalo, ale můžeme změnit zítře. Můžeš změnit svoji budoucnost a můžeš změnit svůj život. Ježíš Kristus přišel, aby tě zachránil a změnil tě. Víte, kolik narkomanů, alkoholiků, rozbitých rodin se viděl, kdy jim Bůh změnil život. To, co oko nevidělo, to, co ucho neslyšelo, co na lidskou mysl nepřišlo, to Bůh připravil těm, kteří ho milují. To Bůh připravil těm, kteří ho hledají. To Bůh připravil těm, kteří ho vzývají. A víte, já mám budoucnost. Já nemůžu změnit historii. Víte, já jsem byl velikým narkomanem. My jako mladí kluci jsme byli v alkoholu, v drogách a žili jsme špatným způsobem. A já už to nemůžu změnit. Nemůžu změnit ty věci a ty okolnosti, že jsem ubližoval mojí mamince, že jsem ubližoval mojí rodině a spoustu lidí, kteří byli kolem toho, jsem ublížil. Já to nemůžu vrátit. Rád bych. Ale co jsem mohl udělat? Změnit budoucnost. Vidět to jinak. To, co mohu udělat, jít, učinit pokání, omluvit se, dát to do pořádku, protože Bůh to všechno připravil pro nás. To, co oko nevidělo, to, co jsem si vůbec nepředstavoval, to Bůh udělal s mým životem. Dnes nemusím pít, nemusím drogovat. Protože Bůh změnil moji budoucnost. A to je to, drahý člověče, který tady stojíš, který hledáš nějakou naději a říkáš si, i já bych chtěl změnit. I já jsem, mám špatný život za sebou, i já jsem kolikrát něco udělal. Selhala jsem, nesplnila jsem, rozvedla jsem se, opustil jsem svou manželku, choval jsem se špatně k dětem. Nemůžeme to změnit. Ale co můžeš udělat? Žít jinak. Žít o zítřka jinak. A k tomu potřebujeme Boha. Bez Boha to nejde. Já ti něco řeknu. Bez Boha skončíš špatně. Bez Boha daleko nedojdeš. Až přijde den smrti. Až přijde ten den, kdy budeme odcházet. Víte, kolik lidí volá, Bože, pomoz mi. My na vojně jako kluci jsme volali, mami, mami. Vidíte, že něco v našem srdci vždycky křičí po nějaký pomoci. A aby takovej to den nepřišel, pojď. Možná tamhle někde stojíš. Pojď, změníme teď tvoji budoucnost. Teď, tady na tomto náměstí. Jestliže chceš změnit svoji budoucnost a říkáš si, já bych chtěl od zítřka žít jinak,
Já bych chtěl, abych nebyl tak závislý na těch cigaretách. Já bych chtěl, abych nebyl závislý tak na tom alkoholu. Já bych chtěl, abych nebyl závislý na těch drogách. Já chci, abych nebyl závislý na tom pornografii. Chtěl bych začít znovu. Jestli máš tu touhu, můžeš se spolu teď se mnou pomodlit a zavoláme společně k Bohu. Pojď tam, kde jsi, řekni třeba toto. Řekni v duchu. Bože, jsi tam někde. Otvírám svůj život a volám k tobě. Chci změnit život. Chci se proměnit. Jestli to můžeš udělat, udělej to. Jestli jsem se dopustil něčeho špatného, odpust mi. A proměň mě, abych mohl žít dobrým životem. Amen. Například takto jsem se mohl modlit. Jestliže jsi se nemodlil na tomto místě, až přijdeš domů, řekni to tak, jak to cítíš na svém srdci. Zavolej k Bohu. On je tady. On je blízko tebe. A nemusíš být stejný, ale můžeš změnit budoucnost. Amen.